Čau čau, tak teďka tady před náma už se nachází další point, další bod, kam jsme se šli podívat. A je to zříceněná letohrádku zahrádeckýho, který se teda nachází uprostřed lesů. Takže najít ho není úplně jednoduchý, ale vedou sem takovýhle původní cesty, které jsou teda zavátý. No a bez navigace teda sem určitě netrefíte, takže určitě navigací mít sebou. A my se jdeme teda už podívat, jak to tady vypadá. Tak a tady ho máme. Takže je to takováhle malá kulatá budova. Už bez střechy, bez oken, jedny dveře tam jsou teda, můžete vidět. Parádní, tam byl teda nejspíš vochos kolem dokola. Takže nějaká vyhlídková terasa. No a místečko pěkný si vybral. Mám tady cestičku, pěkný lesy. Jdem se podívat dovnitř. Super, takže tady ve prostředku dominuje schodiště, kterým se šlo teda do prvního patra. Tamhle nějaký francouzský dveře, tam byla určitě další terasa zadní. A veliký okna kolem dokola. No, musím říct, že pěkná. Budova to určitě byla chlastací, byl to lovecký zámeček. Takže určitě se tu pořádali pořádný chlastačky po lovu. Docela si to umím představit. Máme další dveře. Tak jdeme se podívat, jestli jít nahoru. Aha. Tak tady je něco zlomeného. Tady bylo schodiště. Už není. Tak to zkusíme z druhé strany. Tak, takže tady bylo schodiště. Evidentně dřevěný. Tady jsou nějaký pozůstatky na zemi. Takže se nám nedochovalo. Takže nahoru se nepodíváme. Takhle nahoru vedlo schodiště. Všechno v pískovce. Parádička, moc hezky otesaný, položený. Paráda. Bylo by to nějakou renovací. Maličku. Tak jo, takže takhle to vypadá zvenku. Moc hezká stavba. Musím říct, že je obrovská škoda, že to nikdo nerenovuje. Já k tomu přijít, tak bych to teda opravoval hned. Je to moc hezký. Všechno pískovcový, dveře, okna, rámy normálně, jak kdyby tam byly dneska, ty úplně původní, pěkným stavu, ty co zůstaly teda. Tak jo, tak díky za pozornost, snad jsem vám dal zase nějaký tip na nějaký výlet. Pokud budete mít tady cestu, určitě se sem podívejte, je tady moc pěkný i v takovém mrazivém počasí, který panuje dneska. Vůbec nevadí, tak jo, mějte se a zase příště, čau. Tak.
Tak a ještě malá vsuvka, tady kousíček je ještě Barbořin kamenný most, který, jak vidíte, je celý z pískovce, už by zasloužil taky nějakou opravu, ale drží se zuby nechty. Tamhle koukám, už nějaký chytrák spravoval betonem, výborný. A žlutou barvou ještě k tomu, super. No, takže ten určitě stojí taky za podívání.